Původně měl být profesionálním výtvarníkem. Po absolutoriu obchodní dvouleté akademie studoval grafiku a malířství až do doby, kdy nacisté v roce 1939 zavřeli české vysoké školy. Hrál ochotnicky divadlo. V květnu 1945 se stal členem skupiny levých divadelníků Obratník, organizované Zdeňkem Míkou, která provozovala agitační pouliční divadlo. Po dva světové válce se stal profesionálním hercem. V roce 1946 působil v zájezdové skupině Jindřicha Plachty, zařazené jako divadlo pod Plachtou do vesnického divadla. Později hrál v různých oblastních divadlech. Divadlo pracujících ve Zlíně 1947 až 1952, Ostrava 1952 až 1958, Pardubice 1958 až 1960. V letech 1960 až 1986 byl předním členem souboru Pražského divadla E.F. Buriana. V oblastních divadlech se také uplatnil jako scénograf a kostýmní výtvarník. Od roku 1986 byl v důchodu a vystupoval pouze příležitostně. Jednalo se také o uznávaného rozhlasového a dabingového herce, který byl nositelem prestižní ceny Františka Filipovského za celoživotní mistrovství v tomto oboru. 1995 byl rovněž držitelem státní ceny a roku 1983 jmenován zasloužilým umělcem. Ve filmu i v televizi stvárnil velké množství drobnějších a epizodních rolí. Zejména v mladším věku se často jednalo o různé záporné postavy. Antihrdiny. Vyučoval herectví na brněnské JAMU a pražské konzervatoři. Po celý život se nepřetržitě věnoval výtvarné tvorbě, olejomalba a řezbářství, kterou představil na několika kolektivních i samostatných výstavách.